Stříbro! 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 Tak takhle nějak vypadal začátek kutnohorské stříbrné horečky. Onen slavný zběh ke Kutně. Vidina snadného zbohatnutí lákala všelijaké dobrodružné povahy, kterým šla v patách kmotřička Smrt. Kutna antika. Tak se říkalo původní osadě. Ta s rozšířením dolování zanikla a novému osídlení se nejčastěji říkalo Mons Kutna. To by se dalo doslova přeložit jako Hora Kutná, ale znamená to doly Kutné. No prostě hory doly, to si slibovali všichni, kdo se ke Kutně seběhli. Stříbro je to všude! Prachy budou, vole! Prachy! Hory doly, vole! Ale žádná idylka to nebyla. Smrtka si tu dávala rande s horníky často. Při těžké práci pod zemí i nad zemí. Při sporech osobních i pracovních. Při zábavě i obchodu. Pořádek v tom zmatku udělal až král. Kdo taky jiný? Václav II. Vydal horní královský regál, kterým stanovil, že za prvé všechno stříbro je moje, královo. Za druhé, Kutná Hora dostane městská práva a stane se královským horním městem. A za třetí, ve Vlašském dvoře bude centrální královská mincovna a bude se tu razit pražský groš. A basta fidly, hotovo. No, to se snadno řekne, mincovna. Stříbrná ruda se musí nejdříve natěžit. Nejhlubší a nejbohatší kutnohorský důl byl Osel. A ano, pojmenovaný byl po oslech, kteří tahali rudu na povrch. Horníci se do dolů klouzali po skluzavce. No, asi měli po cestě méně atrakcí. Práce v dole byla úmorná dřina. Horník na čelbě postoupil za den asi o 2 centimetry. A to prosím některé štoly měřily kilometry. Na povrchu se ruda nejdříve vyčistila. A pak prodala. Že jo, na rudném trhu to taky nebyla žádná selanka. Kam se hrabe dnešní burza? A pak se ruda odvezla do Vlašského dvora, kde se z ní razily stříbrné groše.
No, bohatli na tom všichni. A tak si kutnohorští začali vymýšlet. Když kašlu, tak největší a nejkrásnější. A kostely na každém rohu. A co ještě? Co ještě? Vlastní chrám. To je ono. Zasvěcený patronce horníků, svaté Barboře. Jenomže žádné doly nejsou bezedné. A tak za krále Vladislava Jagellonského začalo stříbro fofrem docházet. A tak se Barbora nedostavěla. Ani na podruhé, ani na potřetí. A dodnes je to jen půlka smělého plánu. Jenomže pro nás je to vlastně štěstí, že stříbro došlo skoro najednou. Historické jádro Kutné Hory se všemi skvostnými památkami zůstalo zachováno více méně beze změn až do 19. století a potom až do dneška. Proto bylo zapsáno v roce 1995 na seznam světového dědictví UNESCO a rozhodně stojí za návštěvu. Jako celá Kutná Hora.